Čus bando, máme tady novou hru X-Defiant. Je to od bývalých vývojářů, co dělali Call of Duty. Takže jdem se podívat, jak se to ovládá, jak se to hraje a jak je to dobrý. Tak tady nastavení. Snížíme si hudbu. Takže asi dobrý, no. Tak jdeme na to. A už to hledá, dobrý, fajn. Takže. Take the capture zone. Don't let nobody in, ain't one of you. Zase si dáme assault. We're capturing. SMGčko. Capture zone contested. They're on the zone! Capture zone moving to a new location. Captured. Reloading. The zone is under assault. Tohle to bude hodně rychlý. Dobře, dva na jednoho to asi ne. Capture zone changing location. Get there. I am down, but not out. Dead. Friendly captured. Capture zone moving to a new location. Phantoms, don't get frustrated. Ten headshot, ty, to si děláš srandu, ne? They're attacking the zone! Friendly captured. Ty, čím to střílí? Sniperfou. Target eliminated.
shield out! Friendly's captured. Capture zone changing location. Get there. They're attacking the zone! Dobře, dobře. Proč mi to ukazovala tam, když byla tamhle? Capture zone moving to a new location. Friendly capture. Enemy spy has a lock on your position. Capture zone contested. The zone is under assault. Barrier up. Big Max, cover! Capture zone changing location. Get there. Capture it! Ten sniper už mě sere. Can anyone provide first aid? Capturing. Cap enemy echelon is tracking with sonar goggles. I am down, but not out yet. So let's get them grabbed, Razzy. Capture zone moving to a new location. Suicide surround. They're attacking the zone. Hostiles on the zone. Swapping mag. Barrier deployed. Capturing. Capture zone changing location. Get there. Sakra. On byl moc nahitovaný. Feels good. Dabit. The zone is under assault. Capturing zone. Secure and keep the capture zone.
sakra, kdo jí zabil, ty vole? Kdo jí mohl zabít dřív? Zone relocated. They're attacking the zone. Capture it. Tango down. Capturing zone. Enemy tech is almost over. We're crushing. Yeah, all over. Zone is moving. Relocate. Náhodně granátem budu si šut. Barrier up. That's how Shadow Team rolls. Good. Tak, ukážeme to skoro. Třináct kilů, 29 smrtí, 10 asistencí. Mohlo by to být lepší. A tak je to nová hra, tak se s tím teprve seznamuju. Ale je to free to play hra. Takže pokud se vám to líbí, tak můžete stahovat. Tím pádem mě i podpořit na tady tom kanále, dát mi like, dát odběr, popřípadě komentář. Tak, jdeme dál. Aha, to už je obsazený. No doubt change. Teď zkusíme SMGčko. Prdlo to kope. Srandu. Co to bylo? A schytám to já, ty ve. Zapomni.
hajzlu, ale je mrtvý. Checkpoint! Zapalný mám, mě se růž. To je těžší kalibr. Těžký kalibr, ten se vyplatí. Odkud to přelítlo? Changing mags!
tam má někdo snajper. Snajperovku. An okay fight. Would have been better if you won it. Tak, jak jsme si vůbec vedli. To mi bavilo, to je dobrý. Mohlo by to být lepší. Ale těžký kalibr pak nakonec bude dobrý. To SMGčko, to je na hovno na dálku. Tak já doufám, že se na to hra líbí. Že to vypadá jako fakt good. Dáme se do lobby. Jasný, tady v tom jakoby ještě nemůžu nic dělat. Všecko zamčený. Já jsem nechtěl čet. Vlastně to nemá nic sem jako prohledávat. That store. Takže 5 euro 500. Za 10 euro si můžu koupit takovou postavičku. Jo jo, free to play. Na něčemu si vydělávat, to je jasný. Jako vypadá toho zajímavě, no. Je to taková... taková kombinace. Capture zone contested! The enemy is taking zone A! We're moving on zone B. We're capturing zone A. No já to chtěl kepnout. We got the zone. Kurva, tak kolik vás tady ale jako je. Zone C. Barrier deployed. Zone A under enemy assault. Oh.
We're moving on zone B. Срач, Ирен. Under enemy attack. Так, спать где-то наше. Active camo. Next time, fight dirtier. No, takový blbý, no, že mi to hází do otevřených her. A tak dobrý. 3-3-3. Je dobrý. A tak na to, že jsem tam jenom chviličku. Uvidíme, co bude dále. To našlo. Active booster nemám. Meltdown. 4 proti 4, jo? Tak, prostě toho. Takže to není podmínka, že každý musí mít někoho jiného. To je dobře. To je velmi dobře. Zone control. You're on defense. 3, 2, 1, go. Some left the capture zones from the hostiles. Nah,
alive. Down. Changing mags. Changing mags. Changing mags. Where you? Další down. Situation report. Hostiles secured a zone. Kurva. Tak to se nepodařilo. Contesting. We have the wind at our backs. Co to, to bylo? Secure your zone, Shadow Team. Capture zone contested. Hostiles have accessed the second set of capture zones. Prostě to už je jejich zóna, aha. I am down, but not out. Barrier deployed. Jsem tady vychytlý. Já vím, že to je takový kampení, no.
zone lost. Shield out. No dáme další ještě. Zone contested. No by tak jedno sejmo, druhý už ne, jako dva na jedno to nejde. Mission update. You're on attack. Let's do this. Tady bych měl střílet zápalný, ne? Nebo mám zápalný hlavu jenom. To nedostanu. Jo, takhle, aha, my čekáme. Our crew needs to take all the zones. And faster than the other team did. Clean them up. Took out the trash. Anyone?
Já jsem se ušel na poslední chvíli. Capture zones, make them yours. Swapping mags, cover me. I need a medic. Going dark. Grenade, help. Capture zone contested. To jsem měl počkat. Tak jen poskytnu krytí tady nahoře. Dostal hodně starostí tady samo nahoře. Takže tím já podpořím můj tým. Varia, deploy! Let's go. Your hard work paid off, pal.
Just like I said it would. Yes, yes. Longshot kill 61, cože? Jo, jasný. To je 28, 17, 10. Jde to. A na to, že to hraju poprvý, dobrý. A na můj věk taky dobrý. Tak jo lidičky, tak jestli chcete hrát, tak tady na Ubisoftu máte free to play hru. Podíváme se tady ještě na tady ten loadout. Tady new. No, to už bude bombastický. Takže ostatní jsou prostě zamčený. Je to dobrý, no, že se to tak objeví, takže to nemusím si prohledávat. Bomba. Mhm. Tak jo lidi, pokud se vám to líbilo, tak mi dejte odběr, dejte mi like a popřípadě komentář. A mějte se a zase někdy čus.